Okay, Oscar. Now we have to find Dana's old house. Do you recall the number, Kate Walker? According to her registration form from the Music Academy, it was number 20. Jo, půjdeme po 20, ale nejprve ze všeho máme nějaký nový zápisy v deníku. Kde jsme to vlastně minule skončili? To bylo asi právě tady. Jo, takže Wagen 30. listopadu 2005. Vážená paní Fosterová, rád bych vás informoval, že díky informaci od majitelky horské chaty slečny Leny Rennerové jsem navštívil hudební akademii ve Wagenu. Z výpovědi několika svědků jsem se opakovaně přesvědčil, že slečna Volkrová má i nadále tendenci ohýbat zákony tak, jak její situace aktuálně vyžaduje. Údajně se vloupala do kavárny na hudebním náměstí, načež v rozporu s nařízením městské rady zprovoznila orchestr mechanických hudebníků. Měli by nám poděkovat. Mnohem zajímavější je však jiná skutečnost. Několik svědků se shodlo na tom, že melodie, kterou mechanický orchestr odehrál, vyvolala v Kate Walkerové šokující reakci. Důsledným pátráním jsem zjistil, že se jedná o takzvanou Wagenskou hymnu. A nyní pozor, patrně také stejnou melodii, jako vyluzuje hrací strojek paní Sary Walkerové, který jste Kate zaslala. Zvláštní schoda náhod, nemyslíte? Až na to, že na náhody já absolutně nevěřím. Kate Walkerová se následně vypravila na Mlžný most, kde kdysi stával rodný dům Dany Roseová. Oné dívky, po které naše uprchlice pátrá. Asi dokážete odhadnout, kam se mé kroky budou ubírat teď. Jo, doufám, že co nejdále od nás, ale bohužel. Poleze sem taky, co? The bridge is exactly the same as it was back in the 1930s. Except that it's cleaner. It looks almost new, as if it had been renovated. Je to tady docela jako zajímavý. Ten most a tak? Třináctka. Patnáctka. Jako obvykle se mezi tyhle ty dva ještě postaví čtrnáctka, ale zdá se, že se někam zatoulala. No, každopádně od dvacítky je to ještě daleko. Že by tady naproti? Ne, to je šestnáctka. A tamhle je čtrnáctka, no, tak ona se přestěhovala naproti, no. Nicméně, tamhle jsou nějaký brožurky, nebo co to je. A book about Wagen's history during the war. Maybe it could be useful later. Knížky. Ale zdá se, že o to zatím nejevíme zájem. Vážně je tu mlha. To bude tou řekou. Že by tady? No, ještě ne, ale už jsme blízko. Musí to být někde poblíž. Fakt, že jo. Ale nevím, jestli jsem tam něco nevynechal. Totiž rád bych přešel tady do té levé části, ale z nějakého důvodu se mi zdá, že to nepůjde. Jo, takhle to obejdeme. Dobrý, tohle půjde. Jo, tady je další barák. Sedmnáctka. A tady o kus dál, co to sakra je? Nějaký panák.
Asi se tam má něco házet. Je spíš prachy. Co? Hodíte peníz a můžete mu podat ruku? Hele, to je dobrý. Sice laciný, ale stylový. A možná to dokonce vyluzuje nějaký zvuk. One thing's for sure, this souvenir wasn't made in Vagen. Whoa! That's one shrill version of the hymn of Vagen. Tak to je... děsivé. Tak dost. Divím se, že mu ještě nikdo nedal pěstí, tomu panákovi, za to, co tady prodává. Looks like the residents on the bridge are pretty mad at the town council. Výzva pro obyvatele a živnostníky Vágenu. Bojujeme za obnovu mlžného mostu zvenčí i zevnitř. My, níže podepsaní členové výboru pro záchranu mlžného mostu, tímto vyjadřujeme nesouhlas s postupy městské rady, která se snaží Vágen přebudovat v jedno velké historické muzeum. Jak toho radnice hodlá docílit? Tím, že obyvatelům poskytuje dotace výhradně na opravy exteriérů budov, aby bylo město atraktivní pro turisty a nadnárodní obchodní řetězce. Tento nespravedlivý přístup znevýhodňuje majitele všech nemovitostí, nezávislé obchůdky s tradičním zbožím a také řemeslníky žijící v této čtvrti. Proč se vůči tomuto přístupu musíme ohradit? Protože majitelé nemovitostí na Mlžném mostě jsou nuceni žít a pracovat ve vnitřně schátralých a hygienicky nespůsobilých objektech, a to i přesto, že byla městská rada opakovaně vyzvána k vyhlášení spravedlivého dotačního programu, který by pokryl také opravy interiérů. Pokud okamžitě nezasáhneme, nezbude nám všem, než se z Mlžného mostu dříve či později vystěhovat. Z našich domovů zůstanou jen okrasné fasády, svým způsobem prázdné skořápky a v nich vzduché chrámky s lacinými čínskými suvenýry. Co musíme učinit? S cílem udržet v této čtvrti ducha naší společnosti spolu s kvalitními nezávislými obchůdky, nabízejícími původní vágenské zboží. Tímto žádám městskou radu, aby neprodleně vypsala dotační program na opravy interiérů, určený přednostně pro obyvatele Vágenu. Uvědomme si, že doposud jediný dotační program na renovaci interiérů byl pro naši čtvrť vypsán krátce po skončení druhé světové války, tedy bezmála před 60 lety. Za tu dobu většina nemovitostí schátrala do stavu, kdy je již nelze považovat za hygienicky vyhovující bytové prostory. Podpořte naši interpelaci za vypsání dotačního programu na renovaci interiérů historických budov na Mlžném mostě. Jednání magistrátu města Vágen proběhne v pondělí 21. listopadu v 10 hodin. Zabraňme společnými silami tomu, aby se z naší překrásné metropole stalo město duchů. Jak je vidno, místní radnice ničí všechno, co může. Každou čtvrť. Podepsání občané a živnostníci výboru pro záchranu Mlžného mostu. Reta Spicherová, Ruedy Zahren, Angela Higelová, předsedkyně, Hans Rudolf Thoma, Franci Steklingová, Ulrich Hoffmann, Anna Dubachová. Zajímáte-li se o bližší informace, napište nám na mlznymost@hype.cz nebo kontaktujte paní Angelu Higelovou na telefonu 0512 4089 711. Tak to jo, určitě jim napíšu. Ale mají pravdu, krucinál. Vy jste ten šílenej hrací blém z kuhravej automatek. Ale ten výhled...
No, pojďme se zamyslet. Když to bude rozumný, tak si to ještě užiju. To je pohled. Skoro jako lítající žirafa. So this is where Dana grew up. I wonder if she'd recognize the town of her childhood today. I think she would. That is, if she's still alive. The musical square looks like it's turned into a tourist trap. Whereas in the Bridge District, it seems like time stood still. It's quite eerie, really. Like if the neighborhood were artificially frozen in time. No jo, no jo. Je tu krásně. Jo, je tu moc pěkně. Hádám, že tam dolů běžně skáčou sebevrazy, tak bychom si to tam možná neměli až tak moc prohlížet. No, ale máme tu práci. There's number 20. Dana's old house. No teda. Ale počkat, ještě než půjdeme dovnitř, máme vedlejšák ohledně získání další informací o Wagenu. Tak zatím si ještě necháme zajít chuť a půjdeme se podívat někam dál. Co tu ještě je? Aha. Tam už se nám jít nechce. No, tak tam ještě nepůjdeme. Ale něco by tu ještě být mělo, ne? Tady něco je. Nějaký schody. No jo, no jo. Je tu kolo. A nějaký varování, možná nepokládejte kola. Výstraha před bouřkami. Všem obyvatelům Wagenu upozorňujeme vás, že dnešního večera na město udeří silná bouře, která bude zuřit v průběhu celé noci. Magistrát města Wagen doporučuje obyvatelům nevycházet z domovů, zabezpečit okenice a zrušit nebo odložit veškeré plány na pobyt ve venkovních prostranstvích. Jo, dneska večer, jo, dobře. Vyhláškou magistrátu se v následujících 24 hodinách ruší organizace všech kulturních a sportovních akcí, obzvláště pak těch konaných u řeky Dombré nebo v blízkém pohoří. Magistrát města Wagen, oddělení kultury a cestovního ruchu. To se asi máme na co těšit. To nebude I'd better focus back on Dana. Jo, tím je úkol splněný, ale chci říct, že to nebude jen tak nějaká bouřka. Jinak by přece nevylepovali takový varovný zprávy všude po městě. To bude něco opravdu extra. Hele, je tu památník. In loving memory of all those who lost their lives that terrible night. Obětem války. Možná bychom na něm mohli najít Danino jméno. Bylo by to sice smutné, ale konec konců... Nedá se to vyloučit, že? Je to tu ale nějaký špinavý. Fuj, co to je? Tady taky. Tady je to dobré. Ale... To ne? To už je pozdě.
Tedy chci říct, to už jsou jména z konce abecedy. Nicméně to tedy znamená, že Dana by měla být někde tady a myslím, že jsem ji tam neviděl. Asi to přežila. No, tak půjdeme teda dovnitř. Souvenirs here look more upmarket than the ones I've seen elsewhere. No, mně se ta unavená labuť moc nelíbí. Guten Tag, Fräulein. Jo, přeji dobrého jitra. Tedy možná už je odpoledne, ale to nevadí. Podíváme se, co tu máte za zboží, třeba tamhle. Tady mají prázdno. All our gifts are handmade by craftsmen in Wagen. Tady takhle, ne prázdno, ale jako tady na té poličce je prostě mezera. Jsou tu nějaký knížky, nebo co to je, nějaký nádobky s labutí, no jasně, vágenská labuť. A tady dole, to je nějaká marmeláda, pochopitelně vágenská. No ne, křišťálová koule. Asi nebude sloužit na věštění. Made in Wagen. No, no. Už se mi to líbí o trochu víc, než ta labuť tady okolo. Ty vypadají tak jako chcíple. Co tu je dál? No jo, je to tu samá koule a samá labuť. More gifts. I would have preferred it to still be full of paintings, I think. Jako takhle, celkově to není špatný, jo, vůbec ne, ale přijde mi, že to nějak jako ztrácí takový ten historický ráz tohohle města. A bylo by dobré, kdybychom se konečně hnuli. Nějak se to tam zaseklo, nebo co? Dobrá, tak hodíme řeč. On holiday in the region, Fräulein? Just passing through. Well, welcome to my little gift shop. Frau Heigl at your service. I noticed you were looking at a souvenir, Fräulein. Yes, you have a wonderful choice here, Frau Heigl. Your shop is beautiful. Thank you. All our souvenirs here are pieces of craftsmanship, as we like to say. All by local craftsmen. Do you wish to buy the souvenir, Fräulein? Well, I'm actually looking for someone, not something. Someone who used to live in this house, and I was wondering if you could help. Well, there were quite a few owners before I bought the shop last autumn, so I can't really... So her name was Dana Rose. She lived here before the war. I was hoping to find some kind of trace of her here, so I could continue my search. I see. Well, I have heard of the roses, but I can't say if there's anything left of them inside the house. But don't you live here? No. My husband and I live in the suburbs. You see, the bridge was sacked just before the war, during the pogrom against the Vagrans. Oh, truly awful events. And then the neighborhood was bombed, just after the war, during the liberation. And many of the houses were damaged, including this one. They were hastily renovated after the war, but they remain mostly derelict. Tak oni vás tady osvobozovali tím, že házeli na město bomby? Zvláštní taktika. No, to je dost děsivý. To si pak jeden řekne, že možná... No, radši nic, ale... Dobře, takže... No ale ten barák vypadá celkem pěkně, já na tom nevidím jako nic jako špatného, poškozeného.
Well, it doesn't look like the house was damaged from what I can see. Your shop is charming, and so is the rest of the district. Thank you. That's because after the initial renovation, the council financed major rehabilitation work on the facades. But if the truth be told, they left the proprietors to foot the bill for our interiors. That's why my husband and I had to spend all our savings so that the shop interior shows the same high standard that we demand of our suppliers. That's a shame. Yes. And if the council persists in refusing to help fund the renovation works, there won't be any residents left on the bridge, let alone independent quality stores like mine. There'll be nothing left but bland franchise stores, like the one further along the bridge or on the musical square. No jo, co k tomu říct? Bohužel, takhle to v podstatě chodí. Ty velký zlikvidujou ty malý, konkurenceschopný, jelikož si zajistějí vliv. Třeba tady ve městské radě. Prostě politika. You mentioned a pogrom against this neighborhood's vagrant community. Can you tell me more? As much as anyone who knows anything about Vagen, I guess. It happened in 1938, if I recall correctly. A few months after Austria and Ostertal were annexed by the Brown Shadow. What happened? Well, the Brown Shadow organized riots against Vagerans on false pretexts. It led to pogroms throughout all the annexed countries, including this house. Were the Roses home when it all happened? Like I said, Fraulein, I don't know, but I hope not. So between the pogrom, the bombing, and the whole house being renovated, there's little chance of me finding any trace of the Roses. It's not quite like that. To be honest, we didn't have the funds to renovate the rest of the house, so we used the upper floors for storing. Really? And now that you mention it, I do recall coming across old photographs from before the war, here and there in the house. The successive owners didn't want to throw them out, and I suppose they must have left them there. Would you mind if I went upstairs to take a look? Unless you would kindly bring the photos down yourself. Well, I can hardly leave the shop unattended while I go... I don't even know you, Fräulein. I see. In that case, would you mind if I had a look upstairs myself? Don't take it personally, Fräulein. But I don't know you enough to trust you. I'm very sorry. Now, if you'll excuse me, Fräulein, I have a customer. No, jako... I conjecture that you were inefficient in trying to persuade the shopkeeper, Kate Walker. How are you going to access the upper floors now? I don't know, Oscar. By getting creative, I guess. I conclude I can trust you on that score, Kate Walker. Já na jednu stranu chápu, že nás tam nechce pustit, když je to soukromý prostory. To jsou, ale možná kdybychom udělali nějaký kšeft, že by jako byla ochotnější. Jenže za co? Naše peněženka je skoro prázdná. Sorry, but you'll have to wait your turn, Fräulein. No a jak to, ale já tu byl první. No ne, opravdu, tenhle ten chlápek přišel až po mně. It's right in Frau Heigl's line of vision, too. I'm gonna have to draw her away if I want to sneak through that service door to the upper floors. Možná bychom jí tady mohli něco rozbít. Jo, ale to bychom taky mohli skončit zase v cele. To už ne. Jako jednou to stačilo. Možná by to nebylo tak strašný jako ten solnej důl, ale... Kdo ví? If I could manage to draw Frau Heigl this way, I'd be able to get through the service door and to the staircase without her noticing. But how? Možná bychom tam mohli něco dát, něco, co upoutá pozornost. Třeba ta hrací labuť.
Better try something else. No, ale... jako, jasně, ta je naše a jako neradi bychom se jí vzdávali a... třeba Oscara. No, Kate Walker. Ne, ale no tak. Ten by zaručeně pozornost dokázal upoutat. Dobrá, pojďme tam dát tohleto. What's that awful noise? Excuse me, sir. My s tím nemáme naprosto něco společného. Však to vidíte, ne? Oh, there it is. How awful. That certainly doesn't belong in my shop. We don't sell such cheap and tacky items. Haha. Great. I don't think Frau Heigl's noticed a thing. Why don't you try to locate Dana Rose's room, Kate Walker? Then you can look for more clues about her. Good idea. Let's just hope Frau Heigl won't come up. It was a challenge for you to access the stairway, Kate Walker. I suggest you finish what you have to do upstairs before you go back down. To je pravda. Nebudeme se ještě vracet. Takže tam dole má obchod. Tady nahoře už to vypadá teda podstatně hůř. No jo, vypadá to, že ty obchůdky tady sotva dokážou vydělat sami na sebe. Zajistit tam lidem aspoň nějaký jakoby normální život. Prostě nezbohatnou na tom, aby si mohli dovolit celý takhle velký barák prostě kompletně zrenovovat i zevnitř. Protože se zdá, že tady to... It's dark in here. Hardly surprising with those windows boarded up. Tady to opravdu slouží jenom jako skladiště. A ještě k tomu hodně špinavý. More stock for the shop. This is where Frau Heigl must take her breaks. Jo, jasně. Když má pauzu, tak určitě nechodí až domů, někam, kam to říkala, na předměstí. Takže to prostě stráví tady, možná s nějakou sváčou a podobně. Ale tahle fotka vypadá docela staře. In remembrance of the eternal bond between the Roses and the Zimmers. Signed, Adam Z. Pěkný dveře. Hele, další fotečka. To vypadá otřesně. To musí být po tom bombardování. This photo shows the house partially destroyed. Must have been taken after the bombing that preceded the liberation of Wagen. Jo, naházejí se bomby a pokud někdo přežil, jde se zachraňovat. No jo, květen 45.
Teda, čím výše jdeme, tím je to tady otřesnější. Ale z nějakého důvodu nemůžu projít k zadním dveřím, je tam žebřík a nějaký binec. Zkusíme to obejít. Tak tohle je koupelna. No, asi bych to neskoušel se tu koupat. Nothing of interest in here. Dost možná tady ani neteče voda. Je otřesný. A double bed, plenty of space. Must have been Dana's parents' bedroom. So where is Dana's room then? The number of rooms don't add up. Třeba neměla vlastní pokoj. No dobře, tak asi měla, jo. Ale když ho neměla tady, tak by ho mohla mít ku příkladu v podkroví. No ne, tady je normálně díra. A ty prkna. Just what I needed. A to je... to je nebezpečný barák. Vemte si, že tam třeba šlápnete a spadnete, a nebo hůř, že se pod váma podlaha z ničeho nic prolomí. To by se tu klidně mohlo stát. Další fotka. No jo, to musí být Dana a její rodiče. A family portrait. That must be Dana with her parents. Ale co ta fotka tam dole? To musí být v místnosti pod námi, to byl tuším ten sklad. Jak to, že jsem ji tam neviděl? No, asi jsme ještě netušili, kde ji hledat. Vypadalo to, že leží na nějaký vysoký polici nebo co. Tak se skočíme ještě dolů a zkusíme ji najít. Tady byla ta kuchyň. A tady někde, tady nahoře. Huh. The bedroom in the background of the portrait must be located in the attic. No jasně, to bude její pokoj. Má tam nějaký stolek a hodiny. According to the light and the clock behind Dana, her room must face north. To je dobrý. Naše dedukční schopnosti jsou výjimečné. Tak, navrhoval bych pokračovat zase nahoru. A tentokrát až na půdu. It's been bricked up. Most likely during the post-war renovation works Frau Heigl spoke of. That's it, Oscar. I think I know where Dana's room is. Enlighten me, Kate Walker. Well, one of the photos shows a bedroom that's not on the second floor, right? And we know that the staircase was bricked up during the renovation and led to another floor. So that's got to be where we'll find Dana's missing bedroom. It seems plausible, indeed. It does. And if we're lucky, the room might be pretty much like Dana left it all those years ago, and potentially with clues to put us back on our track. I've just got to find a way to get to that third floor bedroom. Seeing as you failed to create a positive bond with Frau Heigl, the next rational step would be to take a look outside the building, Kate Walker. You're right, Oscar.
Let's go and see. Zazděná místnost. It's been bricked up. Most likely during the post-war renovation works Frau Heigl spoke of. Jako... No... Mně uniká ten důvod toho. To už bych teda zazděl to tady všechno od prvního patra a nechal jenom přízemí. Ale proč zazdívat jako půdu? No nic... Když se tam nedostaneme tudy, leda bychom tu zeď probourali a to se nám asi nepodaří. Mohli bychom to zkusit zvenčí. Co si pamatuju, tak tam na stěně baráku bylo nějaký asi požární schodiště nebo co. A možná, že bychom ho mohli využít. I'm sorry I couldn't help you, Fraulein. To nevadí. Podívejte na tu babku tamhle venku. Ta tam čumila už když jsme sem přišli. A čumí tam pořád. Je to vůbec možný? A už tam takových dobrých možná 40 minut očumuje ty věci uvnitř krámku. Jako bejt majitelem, tak už to snad ani nevydržím. No, ale nás zajímá tohleto. Podle mě by to šlo. Oscar, I need your opinion on this. Looks like that fire escape staircase serves every floor of the house. That is correct, Kate Walker. Perhaps you should find a way to use it. Better try something else. No jo, no jo. Nás zajímá nejvyšší patro, tamhle. So what do you think, Oscar? I think I would have liked a body with longer front legs. I was talking about the window up there. Must be Dana's room, right? Oh, of course. There is a high probability that you are not wrong, Kate Walker. Dobře, tak to by neměl být problém, ne? Prostě vidím tamhle schody. Mezi patro a dolů. O patro níž, tam se dostaneme. Looks like the staircase serves every floor, including Dana's. I conjecture that you are probably right, Kate Walker. Přijde mi, že nad tím nějak moc přemýšlíme, mně to přijde jasný. Prostě musíme se dostat na to schodiště. Ale jak, protože... The second floor windows will be of no use to reach the staircase. No jasně, já si říkal, jak to, že tam je to takový tmavý. Ty okna jsou normálně zazděný. Krucinálce, tohleto za barák. A v tomhle patře to není o nic lepší. Well, we can't get to the staircase from the first floor windows. Indeed, Kate Walker, all the windows you could have used are obstructed. To nebude taková sranda se tam dostat. Tady dole to vypadá jakoby... Co to sakra je? The ladder to the first floor is up. It's too high for me to pull down. Jo, to je žebřík. No a... Vypadá to, že žebřík se spouští z tohohle patra.
Looks like there's a mechanism up there to lower the ladder. Ale na to patro se nikdo nedostane, protože všechny okna jsou zazděný. Tady to je jak v blázinci. No tak chtělo by to tady koupit někde v obchůdcích nějaký normální žebřík, přestavit to sem a vlezli bychom nahoru. That drain pipe leads to a ledge that leads to the staircase. According to my calculations, the drain pipe will not hold you, Kate Walker. And even if you were lighter, the ledge is too narrow for you to stand on. Hey, are you trying to tell me something, Oscar? Yes, you are too heavy and too wide, Kate Walker, for the ledge. Gee, thanks, Oscar. Ale to není pravda. So basically, it's not going to be easy to use the staircase to get to Dana's room. There is no other way. Access is denied from inside the first and second floors, and the third floor stairwell is bricked up. The fire escape staircase is the only possibility, Kate Walker. But you cannot climb up the drainpipe because of your weight and size. I heard you the first time, thanks. You are welcome, Kate Walker. So, the only way up is by the fire escape staircase, and that means lowering the ladder from the first floor. Náhodou, teďka jsme na hubený vlně, jo, držíme dietu, protože jak nemáme žádný peníze, tak si ani nemůžeme žádný jídlo dovolit, takže možná by nám stačilo počkat pár dnů, ale podle mě to zvládneme už teď. Well, I don't have a choice. I'll just have to make myself thin and climb up the drain pipe. An unwise choice, Kate Walker, if you don't mind me saying so. It is highly probable that the drainpipe will not hold your weight, and no matter how thin you make yourself, even if it did, the ledge is too narrow for you to reach the staircase. Mně ta římsa nepřipadá tak úzká. To spíš bych se bál toho okapu. No tak to zkusme zevnitř. Třeba nějakým velkým bouracím kladivem probořit ty cihly tam. We'll just have to go back inside and make it to the staircase through a window. That is not possible, Kate Walker. As I clearly recall saying, the windows are obstructed. Tak potom už nám zbývá jenom jediná možnost a to, že tam půjdeš ty. Well, in that case, there's only one solution. As you're so light and slim, Oscar, you'll have to climb up the drain pipe and walk across the ledge for me. Then you just need to activate the mechanism to lower the steps so that heavy me can take the staircase route. I was not made to climb up drain pipes, Kate Walker. I am a precision-made automaton. Come on, Oscar. You saved the day more than once at Baranor. It must be second nature by now. But how can I lower myself to scurrying like a rat? Because you're a fine fellow and my faithful friend? No tak jo, vlezeme tam jako Oscar. Kate Walker, help! I believe I am stuck here. Nebylo by lepší tam líst jako zvenčí? Totiž, je tam zaseknutý. Tady máme novou opět jako herní možnost a to přepínat mezi Kate. Stay calm, Oscar. I'm coming. A Oscarem. Zdá se, že by potřeboval vytáhnout. Jo, je moc tlustej. Nevejde se do toho okapu. Tak. Climbing like a common squirrel. This is a disgrace. Everything okay up there? Yes, Kate Walker. I just need to... Hang on tight, Oscar! Oh, I am, Kate Walker. Believe me, I am! You gotta jump now, Oscar. Hurry! Well done, Oscar.
glad that you're safe and sound. I guess that's one way of putting it, Kate Walker. I'm also glad you haven't lost your positive attitude. No, už tam skoro jsme. Jo, Weiss. Hej, no tak, musíme asi skočit vejš, abychom to přeskočili. Oh, that useless body. Now I must find another way. Ale no tak, to zavrdí, má spoustu děr, to snad nemůže být těžký. No tak dobře, tak pojedeme ještě vejš. I'm climbing up all over again. Be careful there, Oscar. That can't be good. No, dear. Now, Miss Pigeon. Madam Pigeon, then. I beg your pardon. Now, Madam Pigeon, would you be so kind as to make way? I guess I'm going to need help here. Kate Walker! I'm going to need you again! How am I supposed to get rid of that pigeon? Těžko říct. Možná bychom mohli nějak vyplašit. No. Better try something else. No jo, ten okap se tady urval. Throw it at the pigeon, but maybe I can use it some other way. Ale kdybychom ho trefili a ten holub by spadnul, mohli bychom ho potom sníst, pečenýho. Dobrý, to by šlo. Made our point, I guess. Maybe this body will be useful in the end. Dokázali jsme to. No, tak už jenom rozbít to sklo a jdeme dovnitř. Locked, of course. No, chtělo by to něco těžkýho. Něco jako je třeba cihla. Kate Walker, if I were meant to be used as a cannonball, I would have been given a fuse. This is highly irregular. Tuck your head in, Oscar. One. If Hans Borlberg could see me now, two, how? Three. Undignified! Oh my. Oh my. Really? Is this any way to treat an intelligent automaton? Really, if Mr. Vorlberg could see me now... He would say, you've saved the day again, Oscar. You've exceeded all expectations, by far. Okay, let's try and find out what became of Dana after she left the refuge. No, jo.
A co takhle se na to vyblajznout a jít zase ven? I'm sure there's more stuff to find in here. There must be. I have to keep looking. Jasně, no, tak o takový práci, co nám to dalo, musíme tady něco najít, to je jasný. No doubt about it. This must have been Dana's room. Teda, vypadá to tady dost otřesně. I don't think it's a good idea to venture this way. Jelikož na druhé straně dveří asi bude zeď, tak bych řekl, že to nepůjde. Je tu nějaká bedna. Zámek. It's blocking it. Jenže... vypadá nějak divně. To je nějaký hudební zámek. Asi by to chtělo správný kód. Ale nechápu, proč některé ty kotoučky jsou tak jako vystouplý. To je divný. Takhle to vypadá z boku. The wheels on the lock seem to have different heights. I wonder why. No jo, to je divný. Nothing. I guess I should look around for clues in the room to open it up. Doufejme, že tu něco takového bude, protože jinak jsme v koncích. Leda bychom přinesli sekeru. Je tu nějaký text, ale jenom kousíček. Junta mne ovlivnila víc, dokázala připustit, psala upomínky a hle. Nechápu. It's from the Music Academy. Hele. Music symbols, but they don't seem related to the diploma. To jsou stejné značky jako na té truhle. Teda kromě tak možná dvou vůbec nevím, co to znamená, ale když si je zapamatujeme, tak bychom to měli být schopni nastavit. Háček je v tom, že jak je tady ten škrábanec, tak tahle ta značka, ta druhá je nějaká, to pořádně nevidím. No, ostatní značky ale vypadají dobře, takže kdybychom to prostě zkusili, možná by to šlo. Pojďme se na to podívat ještě jednou. Tak. Ta druhá, no, zatím je necháme na pokoji. Takhle. Tohle, tohle a už by to mělo být. Nope, won't work. I guess I should use some of the clues I collected. But I get the feeling there is more to find in the room. No jistě, tenhle ten druhý kotouč určitě bude špatně, ale... to je pak těžký. Jak to, že některé symboly tu jsou dvakrát? Aha. Ono to bude daleko složitější, než to vypadá. Třeba tu najdeme víc. The room was ransacked and pillaged during a pogrom of the Brown Shadow, I guess. God, I hope Dana was away that day. There's something underneath. Bubák. Can't reach it. No, asi ne bubák, ale... Can't be that heavy. Přesně, je to nějaká malinkatá, lehoučká postýlka. No, je tam... That's better. Papír.
Když tak nad tím přemýšlím, Junta mě ovlivnila víc, než jsem si dokázala připustit. Radila mi, abych si psala upomínky a hele, už je to tady. Já to nechápu. Ale počkat. To je přece ten zámek z boku. Ty výstupky poznávám. Aha, to asi znamená, jak to má být nastavený. Tak, aby tady napravo výstupek nebyl. Tady dole taky ne. Nalevo taky ne. A tenhle ten, proč je žlutej? No, že bych z toho byl kdo ví jak moudrej, to se říct si pořád nedá, ale asi už máme vše, co potřebujeme vědět. Že by některý z těch výstupků měl jinou barvu. Moc se mi to nezdá. Počkat, tenhle ten napravo, jo? Podívejte na něj. Takhle to bude krásně vidět? Ne, nebude. Jak to, že to nebude vidět? Aha, protože nám tam překáží tahle ta nota. Najdeme nějakou jinou. Tahle. Jo? To je ono. Oh, I could swear I found the right combination. What else could I set on the wheels in addition to the symbols? Ne, počkat, není. Tady pod tím žlutým mělo být prázdné místo, ale to není. The wheels to znamená on the lock seem to have different heights. I wonder why. Přesně, přesně. Překáží nám tam tenhle ten. Tak. Ne, pořád tam překáží. To není možný. Aha, ještě tenhle ten tam překáží. Konečně. Zapekli ty rebus. Ale můžeme to otevřít. Ne, nemůžeme. Jak to zase? Moment. No jasně. Ještě napravo. A je to. Je tam média. No, tak nevím. Stálo to za něj? Vypadá jako klasicky, no. Nějaký poznámky, ne, to budou noty a že by to byl deník. This was written not long after her time at the refuge. A letter from Leon. So he did write back to Dana after the expedition left Kantar, the capital of Valtayar. The High Plateau of Valtayar, October 25th, 1937. My darling Edelweiss. I hate myself for not sending you news more often, and for not being able to receive news of you. I find myself now, where probably no other modern-day human has ever ventured before. I regret to inform you that I won't be able to go back to Europe with my fellow survivors. Something bad happened during the expedition. I, no doubt, am partly to blame. Nevertheless,
I would like you to know my version of the events. After hard days of hiking, we set up our base camp on the threshold of a high valley where rhododendrons grew. All the witnesses seemed to concur. This was where the Gorun, the famous man of the mountains, was most frequently sighted. For many long weeks, we explored without success every valley and mountain surrounding the camp. Autumn was approaching, the rivers started to freeze at the edges, and the prospect of having to head back with nothing for our toil was becoming more and more apparent. The joyful banter of the first weeks was no more. The men were becoming moody and tense. Especially our chief, Reinhard Berger. Up we get, Leon. Another day on a wild goose chase. I'd better get kitted up before going out. A jsme tu jako Leon. No, po dlouhé době taky máme nějaký vedlejšák, a to před odchodem prohledat tábor. Jakožto Leon, sice máme deník, který ale vypadá stejně jako ten Danin, a máme tady úkoly, ale nemáme tu jakoby ty zápisky, jo? Ten klasický prostě deníček. Máme tu ale přihrádku na dokumenty a i inventář. OK. Tak než vlezeme ven a prohlídneme si tu krásnou přírodu tam venku, tak se podíváme, co pěkného máme tady uvnitř. Pokud vůbec něco. Sour's thesis. From what I understand, he accepted to work for the Brown Shadow because they were the only ones who would finance his research. What a waste. Jo, to je příšerný. Jako já chápu, že jako prostě nemají jinou možnost, ale co pak jim nedochází, co tím vlastně podporujou? Goethe's Faust. One of Junta's posh friends, Murnau, if I remember rightly, turned it into a film about 10 years ago. I think the poor chap's dead now, though. To je klasika. Horst has already left. The scolding that Berger gave them yesterday about their lack of results in tracking down the Gorons really got to him. No, ale jako na to, jak vysoko v horách jsme, máme tady natahaných spoustu věcí. Připadáme si tu skoro jako doma. All those books. Only Horst could cut about works of anthropology beyond the frontiers of the known world.
The march of science knows no bounds for him. I should take my gear before going out. To jo. Jako nepůjdeme ven takhle. Takže zbalíme bagl. I ought to bring all the equipment together before I take my bag. Dobře, tak ten zbalíme až potom. Čutora, to je základ. Kdybychom dostali žízeň. Must remember to fill it up before I leave the camp. Jo, to bych chtělo. Co je tohleto? Hard tak? These biscuits don't compare with old Gustav's cooking, but at least they fill you up. Suchary, no. No, aspoň něco. Pak tu máme nějakou truhlu. A dokonce... Aha. No chance of me venturing into the mountain without that. Jasně, třeba pokud nás napadne nějaký agresivní yeti, tak budeme připraveni. Tady je věcí. The letters I got from Dana before leaving Kantar with the expedition. It's tough not to be able to receive or give any news since leaving civilization. Hope I can get back to sketching the valley, but with Berger putting on the pressure at the moment, I doubt it. I'm so glad Junta lent it to me. I was able to take wonderful pictures behind Berger's back. No ještě, že to Berger neví. A tohle? 1937, kresby z Expedic. Jo, to je náš skicář. Pojďme si to projít. Expedice před rokem 37, první ze dvou částí. A tohle bude patrně druhá. No jo, je to tak. A tady? Onoho léta v horské chatě. Léto 37. No, na to rádi jako vzpomínáme. Tam to bylo pěkný. Tohle už tak pěkný není. Horská chata. A tady snímky z pohoří Ostertálu. Jo, to bylo to cvičení. To soustředění. Skupina dělá pokroky. A tohle to vypadá expedice počátek podzim 1937. To už to začalo. A tady... Kéž bych jen dokázal slovy vyjádřit, co cítím uvnitř srdce. No, radši to nedělej. Baltajar. A to je taky poslední nákres. No, asi to můžeme zavřít. A hádám, že už máme všechno, ne? Takže bereme to. Better get going before. Do you know what time it is? Time to be heading out? Enough! You couldn't care less whether we find the Gorons or not, could you? Well, mark my words, Cobertis. You'd better change your bloody attitude. Co si to, Krucinál, dovoluješ? Jako pokud vím, tak naším úkolem bylo je sem nějak jakože dovíst. Nějaký zatracený výzkum a hledání nějakýho vopičáka, yetiho nebo co to sakra je, to už je jejich věc. You know full well Hus and the Brown Shadow forced me into this. And besides, my mission was to guide you and the rest of the expedition here, not to get involved in your harebrained research. I couldn't give a damn.
Everyone has already started except you. So you just get your butt upstream and help Sauer carry out his research. The idiot is capable of getting himself lost again. Teda, aby se ti náhodou nestala nějaká nehoda. Jako to se stává. Praskne ti cévka a končíš raz dva. Nebo dostaneš pěstí. Co si to vůbec dovoluje? And if I refuse, what are you going to do about it? Is the bookworm about to turn nasty, huh? Rest assured, Cobatis, I have no desire for an idiotic fist fight. If you prefer drawing silly romantic sketches instead of helping poor Sauer, who's probably already lost, that's up to you. But for me, I intend to refer the matter to Herr Huss. And then we'll see what the brown shadow does with your little waitress friend. You watch it, Berger. To snad není pravda. Taková špína. Poor animal. Berger's gone out of his mind with this search for the abominable snowman of his. Měli bychom se snažit uvažovat rozumně. Tyhle ty náckové, i když se vrátí, ať už to bude s úspěchem nebo bez něj, tak se nám budou chtít pomstit. Prostě jen tak, protože budou moct. The mountain's dangerous and we're prepared for the worst. I only hope we don't have to use it. Nebylo by teda skoro lepší zajistit, aby se nevrátili? I hope you're not thinking of going inside my tent, Cobatis. A víš, že bych celkem rád? Not what you'd call cute, this Gorun. Just as well they haven't found it yet. No jo, tak tohle má být ono. Já na tom nic zase až tak jakoby zvláštního nevidím. Třeba je to jenom nějaký chlupatý místní pobuda. Anatomická kresba mýtického Goruna. A tady? Can't have been easy for Bauer to leave his daughter just after she was born. Bauer's daughter. I sometimes forget I'm not the only one who left behind someone dear back across the mountains. This medal must belong to Bauer. He must have left it behind when he turned in for the night. No jo, asi bychom mu to neměli brát. Zdá se, že narození dcerky pro něj hodně znamená. 4.8.37. Vodu. Potřebujeme vodu. With this, I'll be able to venture out for as long as it takes to find Sauer. No one here. Bauer and Jäger must have already taken off in search of the Gorun. Jäger and Bauer have been a bit heavy-handed with the alcohol these past few evenings. Morale of the troops is at an all-time low. Tak oni jdou na vědeckou expedici a to hlavní, co je zajímá, aby měli dost chlastu. Je tu nějaká bedna. No jo, Bauerova. Jenže
Jenže neotvírej. No já to klidně otevřu, kdybych viděl jak. Jenže je to na kód. Tak počkat, to nemůže být zase až tak zákeřný. Mohlo by to být narození týho dcerky. Tedy 4.8.1937. To se tam nevejde, ale mohl by tam být ten rok. Ale no tak. Nebyl to rok. No tak v takovém případě by to mohlo být den. A. All ship shape. Typical Bauer. Bauer, are you little? Vážený herr Hossi. Plně si uvědomuji, že v případě neúspěchu naší expedice bude hnědej stín, jak jste sám ráčil zmínit, doslova rudý vzteky. To by se mohli přejmenovat. Pokud tato situace skutečně nastane, žádám vás, aby váš hněv nebyl cílen na herr Bergera či ostatní členy expedice. Bude-li třeba na někoho ukázat prstem, pak výhradně na Leona Kobatise. Jeho absolutní neochota je zjevná od prvního dne a rozhodně by mě nepřekvapilo, kdyby se snažil naše počínání systematicky sabotovat. To je taková krysa. To snad není možný. Tak to vidíte. Ať už tahle expedice skončí jakkoliv, tak nás to smete. Protože ten hnědej stín po nás půjde. A nejenom po nás, ale i po daně. No. A z toho důvodu... There's nothing more to do here, I guess. I should leave the camp now. But you'll have it coming, Bauer. A z toho důvodu to nejlepší, co bychom mohli v tuto chvíli patrně udělat, je to, že bychom zajistili, aby se nikdo z nich už nevrátil. Podívejte, jak tam sedí, zády k nám. My jsme nějaký špičkový sportovec, jo? Alpinista, jo? A on takovej zakrslej ubožák. Kdybychom na něj skočili, ještě máme tu mačetu, nemá šanci. Where on earth can the bloody creature be holed up? No, měli bychom osud vzít do našich rukou, protože když to vážně neuděláme, tak toho možná budeme litovat, ale zdá se, že až takhle akční být nechceme. No nic, tak vyrazíme zkoumat, hledat Goruna. No, jako mohli bychom si to ještě rozmyslet a dál zkoumat tábor, ale myslím, že jsme tam prozkoumali úplně všechno, takže můžeme jít. Better get going. No, je to tady opravdu divočina. Říkám si, možná bychom nemuseli být vrahovní. Třeba by stačilo je prostě opustit a vrátit se. A možná by nedokázali najít cestu zpátky. Autumn is here. We'd better leave the mountain soon, or we won't survive.
Zvláště pokud by se tu ještě zdrželi pár dnů nebo možná i týdnů. No a potom, až přijde zima, tak by tady někde skejsli a umrzli. No. Anyone there? Looks like someone's left their gear over there. Better check it out. Máme nový vedlejšák, prozkoumat vybavení tady u cesty. Co to tady je? Tady je sekera. One of us must have stayed here. For a rest, maybe? Whoever it belongs to must have left in a hurry to have left it behind. No jako takhle, tamhle je řeka, jo, takže kdyby byla žízeň, tak asi nebude to tak těžký se napít. Ale stejně, je to divný, že tu nechá jen tak svý věci a jde pryč. Stopping to read in the middle of the wilds. That's sour all over. One of the scientists must have stopped for a rest here. Most probably sour. But what made him leave in such a hurry that he left behind all his gear? I'd better have a look around to find out what happened here. Nevypadá to, že by tu bylo něco víc. Ale úkol ještě není hotový. Počkat. What on earth is that? That mark must be what caused Sour to stop and rest for a while. I'd better head out and try to find him to clarify the situation. Vypadalo to jako otisk ruky. No, někdo se prostě neumí podepsat, no, tak to udělá takhle. What in God's name is... Jo, co to bylo? Sour? What in the world? Shh! Look what I found! Is that a... A go room! Yes, it's a go room! I heard him cry as I was taking a break near the path. Hurry, we must go fetch the others. You go, he looks injured. I'd better stay and try and reach him before the current carries him away. Right, Leon. Okay. But don't lose him! All right, little fella. Don't move. I'm coming to get you. No, nekecejte. Tak ono to vážně existuje. Vážně to vypadá jako... No, spíš jako nějaká opička. Current's too strong to swim across. Better find another way. Ale jak se tam dostat? Ten tok není moc široký, ale ten proud je velký. To nás strhne raz dva. All sorts of debris has been carried by the river. But other than trying to build a raft, I don't know what use it can be. Možná bychom mohli vytvořit něco jako most. Tenhle ten strom je mi sympatický. Je dlouhej. Možná je dostatečně dlouhej. The trunk isn't very thick. Máme jenom tu mačetu. Možná, že s tou sekerou by to bylo snazší, ale nemůžeme se vrátit. Do toho dáme. Ale kruci, zaseklo se to.
To by šlo, ne? Easy, Leon. Now's not the time to get a dunking. A teďka ještě nespadnout. Je. Jestli se sesypem, ten prout nás omlátí o skálu a to nedáme, to nepřežije. Take it easy, I'm not going to hurt you. I just want to look at your wound. To je teda síla. What can I give him to show I mean no ill? Vypadá to jako nějaká opice. Ale opravdu je to ten mýtický gorun? Není to třeba nějak náhodou nějaký místní zarostlej vagabund nebo tak něco? Protože, tak dobře. Můžeme mu zkusit něco nabídnout. Co bys rád? Třeba mačetu? To je tak tupej nápad, že se skoro stydím to až zkusit, ale... Bad idea. No, já to říkal. To nebude ono. Ale podívejte na ně, jo? Ten jasně vypadá, že má děsnou žízeň. Tak já mu dám napít. Thirsty little fella? Asi mu to nechutná, nebo co? Tak mu dáme suchárek. There you go. No, sušenka, dej si. Good boy. It's all right. Jo, jako cuvnem, abychom nenarušovali jeho osobní prostor. Don't be afraid. You're all right, fella. Good boy. Eat up, fella. No tak si žerto. Tak bude to už. Koukej to sežrat. Tak tobě se to nelíbí. Já se ti nedivím, je to pěkně hnusný, ale... No, konečně. It's good, isn't it? Leg broken. I just want to look at it, all right? Look, little fella, if you let me see your wound, you can have another biscuit later, yes? Nevypadá na to, že by to chápal. It's broken, all right. It must be very painful. You're a brave boy. If I could clean the wound and brace your leg, we should be able to get you back to camp and make it better. Hold on. I'll be right back. Just be patient, little fella. I'll be right back. Ale je to nějaký divný. Já si vždycky myslel, že Yetiové mají jako bílou srst, jo? A že žijou vysoko v horách, tam, kde je pořád sníh. A tak. The Goron might become anxious if I leave now. There must be something around here I can use to take care of him. No, jestliže nám jde o to ho chytit,
Tak možná bychom ho neměli léčit, ne? Totiž, aby nám neutek. Takhle, když má zlomenou nohu, tak nám daleko neuteče. Je to tedy kruté, ale... No, tady nahoře něco je. That mark. Judging by the shape, must have been made by the Gurun, probably before he got injured. I wonder what it means. Co to znamená? No, to je přece jasný. To znamená to, to je moje. Podívejte na to. Takovej kousek umění, jo? No, v dnešní době... to by... No jasně, tohleto je vrchol a taky vlastně ukázka toho, že ten Gurun nějakým způsobem jakože přemýšlí a možná je to vrchol toho, co dokáže po, řekněme, umělecké stránce vytvořit, jo? Naskladat 6 kamínků na sebe. No, ale v dnešní době by se na něčem takovým mohly vydělávat miliony. Což značí, že ta Darwinova teorie evoluce, jako, no, jako, není to špatný, jo, zase jako nebudeme ho kritizovat, dobře teda. Ale je to takový polovičatý, protože ten Gurun je dokonalá ukázka toho, v kombinaci s člověkem, že sice dochází k nějakému vývoji, ale potom dochází v určitým stupni vývoje k deevoluci, dalo by se říci. Nebo prostě degeneraci. Hele, jsou tu nějaký klacíčky. There's two bits of driftwood washed up there. They're straight enough to help get the Gurun back to camp. Zkrátka, když se člověk svojí uměleckou tvorbou vrací zase zpátky na úroveň Gurunů, tak něco není v pořádku. Ha, to vypadá jako nějaká liána. Ale my už máme klacečky, ne? Tomu stačí. I need to find something to make a splint for the Gurun. Better be quick. No jo, to je pravda. My to asi nemáme čím svázat. A z toho důvodu by se nám ta liána hodila. I could use those creepers to tie up the Gurun's splint. They seem to be stuck. Ale je tam tenhle ten klacek. Dáme ho kruci. No tak, pryč. Jo. They should do fine to hold the Gurun's splint together. Bezva. No a myslím, že bychom to mohli províst. Je to taková hodně primitivní dlaha, ale v rámci možností by to mohlo i zabrat. This is going to sting us. Ta voda nám možná bude chybět, ale tak dobře, tak jo, vylejeme to na něj. To neznáš, co? Jo, to je voda. Ale opovaž se mě kousnout. Now we just need to find a way to get you back across. Hey! Did you do that, little fella? Well, better drawing than talking, huh?
Now we just have to wait for the others. To jo, no, ty budou nadšený. Tak jako čekáme, jo. Jako čekáme půl hodinu, hodinu, dvě hodiny. Nějakým to trvá, ne? Huh? Oh, you want another biscuit? You learn quick. It was a young specimen, my darling Dana. Almost like a child. And as soon as we made eye contact, I knew this was a creature endowed with reason. When my companions joined me, I immediately sensed we did not share the same point of view. They seemed blinded by the discovery. They couldn't see the individual. Náckové nevidí ani v lidech, kolikrát. It was clear the young Goron wasn't a person in their eyes, just a subject for study. In their excitement, they seemed to lose all common sense. What is wrong with it? Fruit! Have some fruit! You shut him up in a cage! What do you expect? He's frightened! Shut it up, or I'm going to gag it. What's that? Hele, to nevznělo moc přátelsky. Byl to někdo z vás? Přiznejte se. Ne, asi ne. Co se to sakra děje? Hele, tamhle někdo je. Myslím, že se na nás dívá. Must be the Gorn's mother. If we give it back, she'll probably leave. And deprive us of an adult specimen? Are you mad? All right, Mama. Look at the size of her burger. Wound her. It will never get her back alive. Who said we need her alive? They can't all be live specimens, can they? No! Sorry about that, Burger, but I couldn't let you shoot them. No, right, you all right? Dělá mrtvýho.
Děláte dobře. Betty, he's killed Berger. To ne, určitě předstírá. Bauer, wait. You saw. It was an accident. He was going to kill the Gorin, sir. I had no intention to... Shut it, assassin! To je konec. Co budeme dělat? Looks like they're busy. Probably discussing what to do with me. If I can just loosen these ties, I'll be able to slip away without them noticing. Je to asi naše jediná šance. Hele, Berger. Oh dear lord, Berger. I'm sorry. I never meant to. Tak on to nepředstíral. Sakra, jenom upad, jak se to mohlo přihodit. Asi se do něčeho praštil, asi do hlavy. Třeba tam byl nějaký kámen a... Jako zasloužil si to. Byla to bestie. Ale zrovna takhle se to přihodit nemělo. I know what dangers await me in the mountain if I manage to escape from here. But whatever happens, it can't be worse than what Bauer and the others have in store for me. So I have no choice. Jestli se nedostaneme pryč, jestli neutečem, tak neskončíme líp než Berger, hádám. Je tu nějaký kámen. That stone looks sharp enough. If I can reach it, maybe I can cut myself free. Zkusme to. I'll bring him some soup. We can't let him starve to death. Bastard doesn't deserve food. Typical horse, eh? Always the good Samaritan. Aren't you afraid I was going to run for it? They intend to hand you over to the authorities in Kantar for the murder of Reinhard Berger. Doesn't surprise me. I came across a letter from Bauer that made me the scapegoat for everything that's gone wrong. Bauer had been planning this for some time now. Well, that's not how it's going to be. I don't agree with what you did. But you don't deserve what Bauer and Jaeger intend for you. You must pretend to be tied up. Wait for them to fall asleep. Then take your gear and get as far away from here as possible. Hear me? Yes, but what?
So there you have the full story, my darling Dana. I don't know what will become of me, where my escape will lead me over the coming weeks, or what my life of a murderer on the run will be like. Remember that my love for you is as strong as ever, and that my greatest desire is to hold you in my arms. I love you more than anything in the world. Leon, your Highland painter. Dana! Oh my goodness! Dana! What's wrong, puppet? Lena, come quick! Dear Diary, so much has happened since I received Leon's letter a few days ago. I'm slowly recovering. Today, Papa and Mama told me that I was going to leave for a while. I'll explain what's going on, but I don't know where to begin. I need to gather my thoughts as I finish packing my suitcase. Jo. Jdeme si srovnat kufry, zbalit myšlenky a podíváme se zase na stůl. A taky to vypadá, jako bychom nějak stloustli. I can't believe Leon is on the run, all alone in those mountains in the middle of winter. To je vlastně to, co nám psala, ale vypadá to, že toho tam je víc. Náhorní plošina Balta Jaru, 25. října 1937. Má milovaná Edelweiss, od chvíle, kdy jsem ti poslal poslední psaní, uběhly dlouhé týdny, snad i měsíce. Nenávidím sám sebe za to, že ti nemohu psát častěji, stejně jako nemohu dostávat zprávy od tebe. Expedice nás totiž zavedla daleko od civilizace a všech jejich vymožeností. Nacházím se teď na místě, kam noha moderního člověka nejspíše nikdy nevkročila. Mí kolegové se dnes připravují k návratu domů. Musím ti však s bolestí v srdci oznámit, že já se s nimi do Evropy vrátit nemohu. Během expedice se přihodilo něco strašného. A vina bez pochyby padá i na moji hlavu. Jsem proto v těchto divokých pustinách nucen setrvat o něco déle, než bychom si oba přáli. Nejspíš o mne brzy uslyšíš mnoho různých řečí a jistě nepůjde o nic hezkého. Proto bych byl rád, abys znala také moji verzi příběhu. Věřím, že díky těmto řádkám, psaným potají a ve spěchu, pochopíš, co se zde ve skutečnosti událo, a že mne i přesto budeš milovat stejně vroucně jako doposud. Jakmile se nám podařilo vyřešit nevyhnutelné logistické a administrativní nesnáze, opustila naše expedice hlavní město Kantar a spolu s ním i veškerou místní civilizaci. Po mnoha perných dnech stoupání pohořím jsme rozbili tábor na prahu vysokého údolí, skrz naskrz porostlého alpskými růžemi. Právě zde byl dle dostupných svědectví Gorun, ona mýtická horská bytost, spatřen nejčastěji. A právě zde nás také opustili naši šerpové, neboť představa, že by oni sami narazili na chybějící článek v evoluci člověka, je děsila k smrti. Cílem vědců z expedice
bylo Gorunga odchytit a dopravit do Evropy. Hnědý stín, náš zámožný mecenáš, už se nemohl dočkat, jak tímto mimořádným objevem šokuje celosvětovou vědeckou komunitu. Někteří členové expedice, jak nejspíš sama dobře víš, s ideologií hnědého stínu beze zbytku souhlasili. Jiní v něm naopak neviděli více než velkorysého a ochotného sponzora. Všechny nás však spojovala láska k vědě a skutečnost, že se tu a tam neobejdeme bez amorálních kompromisů, jsme si v daný okamžik neuvědomovali. Dlouhé týdny jsme v okolí našeho tábora prohledávali všechna zákoutí hor i údolí. Marně. Po Gurungovi nebylo nikde ani stopy. Narazili jsme na nejvýš na pár tibetských medvědů, kteří nám při pohledu zpovzdálí vlili naději do žil, leč ta se vždy záhy rozplynula v hluboké zklamání. Čas plynul, podzim klepal na dveře, horské říčky počaly v pookrajích zamrzat a vyhlídka na návrat do civilizace s prázdnýma rukama nabývala čím dál tím zřetelnější obrysů. Veselé žertování, jimž jsme v úvodních fázích výpravy nešetřili, bylo rázem to tam. Kolegové začali být nervózní a značně náladoví. Zvláště pak náš vůdce, Reinhard Berger. Každé ráno nás zcela bez rozmyslu znova a znova posílal do všech světových stran, abychom pátrali po stopách Goruna. Sváděli jsme neúprosný boj s časem, než nás krutost zimy přinutí vhodit ručník do ringu a vrátit se zpět do údolí. Včera za úsvitu mi Berger nařídil vyhledat Horsta Sauera, který ještě za tmy vyrazil proti proudu řeky hlouběji do hor. Abys rozuměla, Horst má v našem týmu bez debat nejméně zkušeností a jelikož se stále nevracel, Reinhard o něj začínal mít strach. Nakonec jsem Horsta našel poměrně vysok v horách, na místě, kde se říčka rozvětvovala a vytvořila přírodní ostrůvek zanesený polámaným klestím. Horst mi naznačil, abych byl sticha, a ukázal prstem na hromadu větví, z níž se tu a tam ozvalo zvláštní kvílení, prořezávající burácivý hukot proudící vody. Zadíval jsem se oním směrem a nemohl uvěřit vlastním očím. Spatřil jsem bytost schoulenou na ostrůvku mezi větvemi, která nebyla ani člověkem, ani zvířetem. Zdálo se, že Horst konečně objevil to, co jsme tak dlouho usilovně hledali. Legendami opředeného Goruna, známého též jako sněžného muže či horského ducha Baltajaru. Požádal jsem mého přítele, aby se neprodleně vrátil do tábora a uvědomil zbylé členy expedice. Zatímco já se pokusím k oné křehké bytůstce přiblížit a převést ji z odříznutého ostrůvku zpátky na břeh. Dostat se k onomu stvoření pro mne byla docela výzva, ale zvládl jsem to. Podrobnostmi tě nehodlám zatěžovat. Zjistil jsem, že má vážně zraněnou nohu a pokusil jsem se dát mu ji do provizorní dlahy. Zprvu se mé pomoci obávalo, ale jakmile jsem mu nabídl suchar, získalo ke mně důvěru a s ošetřením souhlasilo. Bylo to ještě mládě, má milovaná Dano, skoro jako lidské dítě. Od prvního okamžiku, kdy se naše pohledy setkaly, jsem pochopil, že tomuto stvoření Bůh daroval rozum. Že mám tu čest komunikovat s primitivním druhem hominida. Ovšem, jakmile se k nám připojili zbylí členové expedice, bylo nad slunce jasnější, že se na něj nedívají stejným pohledem. Náš objev je zcela zaslepil. Vůbec v něm neviděli živého jedince. Mladý Gorung v jejich očích nebyl člověkem, leč pouze laboratorním vzorkem. Ve své euforii přišli o veškerý zdravý rozum. Uklidnit je a přesvědčit, že ten prazvláštní tvor potřebuje také nějaké jídlo a zdravotní pomoc, pro mne bylo nadlidským úkolem. Odnesli jsme ho do tábora, kde jsem mu ošetřil jeho zlomeninu a další drobná zranění.
Dokonce ode mne přijal i několik sucharů s marmeládou. Blížila se noc. Na okamžik se mi zdálo, že kolegové chovají k malému Gorunovi alespoň trochu ohleduplnosti, neboť souhlasili s mým návrhem, aby s prvními testy posečkali do následujícího dne. Toho večera jsme tedy s radostí pozvedli sklenice a oslavili úspěšné splnění naší mise. Reinhard Berger vyrukovala s několika lahvemi šampaňského, které měl pro tuto příležitost ukryté, na dně svého cestovního kufru. Oslava se protáhla až k půlnoci, kdy však náš mladý vězeň započal teskně sténat. Šlo o dlouhé a bolestné skučení, které se rozlehlo po okolních skalnatých kopcích široko daleko. Přiznávám, že jsme byli za celý den utahaní jako koťata. Někteří měli navíc značně přihnuto a na žádný hlasitý řev nebyli zvědaví. Všichni chtěli jít konečně spát, přistoupili jsme tedy ke kleci. Reinhard Berger se Goruna snažil uklidnit, leč marně. Vyhrožoval, že mu dá roubík do úst, když tu, najednou, se z okolní temnoty ozval hluboký dunivý řev. Řev, který nepochybně odpovídal na Gorunův pláč. Ze tmy pojednou vystoupila obrovská bytost, kterou před našimi zraky osvítila měsíční záře. Byl to dospělý Gorun a výhružně pochodoval naším směrem. Nade vší pochybnost přišel osvobodit svého druha. Doporučil jsem kolegům, abychom mu ustoupili a nechali ho projít. Patrně totiž šlo o matku našeho nezletilce a všichni dobře víme, jak silné mohou mateřské instinkty být. Žel bohu, Reinhard můj názor nezdílal a popadl kulovnici. Aby se rozuměla, naše expedice by byla považována za úspěšnou bez ohledu na to, zda bude přivezený Gorun živý či mrtvý. V okamžiku, kdy se chystal stisknout spoušť, jsem po něm bez dlouhého přemýšlení skočil a povalil ho na zem. Kdybych tak neučinil, mohutný opočlověk, který v nás neviděl víc než pouhou překážku mezi jím a jeho dítětem, by ho nelítostně rozsápal na kusy. Gorunova matka bez mrknutí oka rozlámala bambusovou klec, jako by to byla stébla trávy, popadla své dítě a zmizela neznámo kam. Pohledl jsem na Reinharda Bergera, ale ten se ani nehnul. Ležel bezvládně na zemi, mrtvý. Hlava toho nešťastníka při pádu narazila na kámen. Jeho smrt tedy byla má vina. A mý přátelé to viděli jasně. Dle nich jsem se Bergera nesnažil před Gorunem chránit, ale právě naopak. Naopak jsem před jeho střelbou chránil Goruna. Ach, má nejmlejší dano. Musím připustit, že v onom kritickém zlomu vteřiny, který jsem měl na mysli obojí, považoval jsem Goruna za lidskou bytost, sice primitivní, leč rozhodně to nebylo divoké zvíře, které by zabíjelo bez rozmyslu. Jistě si dokážeš představit, že Sauer, Jäger ani Bauer můj názor nezdíleli. V jejich očích jsem byl prach sprostý vrah, který nezodpovědně zabil jejich vůdce a měli v úmyslu předat mě úřadům, jen co se nám podaří sejít z hor do údolí. Byli natolik přesvícení vztekem a nenávistí, že nemělo význam očekávat byť jen záblesk pochopení či dokonce slitování. Odtáhli mě z hranici tábora a přivázali ke stromu. Následně pohřbili Reinharda a rozhodli se tuto hruzostrašnou expedici jednou provždy ukončit. Očividně hodlali tábor opustit hned druhého dne po rozvedení. Osoba, které vděčím za svoji záchranu a také za to, že nyní můžeš číst tyto řádky, je Horst Sauer. Namluvil ostatním, že mi jen přinese trochu jídla, přičemž využil příležitosti a rozvázal mi ruce. Přátelství, které mezi námi v uplynulých týdnech vyrostlo, bylo zjevně silnější než touha ostatních se mi za můj čin pomstit, či snad podobně jako já, považoval Goruny za svým způsobem lidské bytosti?
Těžko říct. Každopádně, jakmile všichni usnuli, vytratil jsem se do temnoty a vzal do zaječích. A tím končí celý můj příběh, má milovaná Dano. Nemám nejmenší tušení, co si nyní počnu, kam zamířím, co za život budu vést. Život vraha na útěku. Pamatuj si však, že má láska k tobě je stejně silná jako kdykoliv dříve a že netoužím po ničem jiném, než tě opět pevně sevřít v náručí. Miluji tě, nade vše na světě, a milovat tě nepřestanu, ať už se mnou stane cokoliv. Leon, tvůj malíř ze skal. No, tak to vypadá nakonec našeho vztahu. Totiž, jako na takovou dálku by to asi nefungovalo. Co tu ještě máme? I need to finish packing my suitcase before we say goodbye, dear diary. To je náš deník. No jo, my ho teďka nemůžeme jakoby otevřít. Ani inventář a tak, protože ho máme tady na stole. That scientist I met at the refuge, Horst Zawa, he brought me the letter after his return from Baltayar. No jo, tak co tu máme dál? Kytičku? Come on, Dana. There were enough tears already. As I said, dear diary, I'm leaving tomorrow. Papa and Mama are sending me to a sanatorium out of town for a few months. They say it's for continuing my convalescence. In other words, to send me and my secret away from prying eyes. My parents have accepted the offer from their longtime friends, the Zimmers, to pay for my hospitalization at the sanatorium. The Zimmers said it was in the name of their long friendship with Papa and Mama. But I think they feel bad that they can afford to flee Wagen in the Brown Shadow, whereas Mama and Papa can't. The ideal summer and winter resort in the most picturesque and enchanting spot looking over the river Dombra. Well, let's hope that's true. No, tak budeme doufat, že to tam budou mít alespoň hezký. Mají tu nějaký obrázky. Sněží. No jo, to je zima. A jak to asi musí vypadat? I hope you are well, Leon. Wherever you are now. Baltayaru. Přesně. Papa and Mama have locked me up in here since they discovered my condition. I'm going to miss playing the piano while I'm away, let alone going to the academy.
It's late. I shouldn't roam about in the house. Ale no tak, co když máme třeba hlad a chceme si skočit pro něco dobrýho? No need to go in the bathroom. I've already packed my toiletries and I won't feel sick again until tomorrow morning. Nevolnosti. No, no, no jo. Ne, to je ten stolek. Tohle to. I was planning to give up all my old toys and dolls. But now I guess I'm going to need them in a few years. Tak nějak se to tváří, no, jakože je po nás zdědí někdo, kdo přijde. Krabička s lékama. The medication to treat my cough. Mama is forcing me to take it again since I collapsed after getting Leon's letter. I should pack it. No jo, tak je zbalíme. I'll put you away in there as soon as I'm done, dear diary. Better to keep you safe than risking to lose you where I'm going. Necháme tě tam společně s Méďou? To znamená, že už žádný deníček? I'm almost done here. I just need to add my medicine and the brochure Herr Zimmer gave Papa and Mama. Oh, and a little souvenir of them would be nice. Tak, máme tu brožurku, máme tu ty léky, ale ještě nám chybí nějaká ta upomínka. Junta inspired me, I guess. Když tak nad tím přemýšlím, Junta mě ovlivnila víc, než jsem si dokázala připustit. Radila mi, abych si psala upomínky a hle, už je to tady. No a jednou to někomu docela pomůže. Ještě nám chybí nějaká pěkná upomínka. Třeba tohleto. Poor Papa and Mama. They were devastated when the doctor they called after I collapsed discovered my secret. That secret I dared not speak about to anyone. Not even you, dear diary. Now I can tell you. I'm pregnant, dear diary. Leon is the father. There were a lot of tears and screams when the doctor told Papa and Mama, but they finally decided to pretend that the baby will be the foster child of a missing relative. I know everyone expects me to feel guilty, but I can't help thinking of names. If it's a boy, of course it'll be Leon, to bring his father good luck. And if it's a girl, I think I'll call her Anna. Papa looks 10 years older since he learned of my pregnancy. But what seems to have affected him the most was to ask Herr Zimmer for help. Mama says Leon is nothing but an unscrupulous adventurer who took advantage of an innocent girl. But I know it's not true. Možná by si taky měla přečíst ten dopis. No, a půjdeme ty věci dát do kufru. Totiž prostě, ať už ten Leon je jakýkoliv, tak jako špatný rozhodně ne. A právě proto si myslím, že ten dopis by tý máti dost jako napověděl o tom, jaký vlastně je. No nic, zbalíme se. Dáme tam brožurku. To je důležitý, abychom věděli, do čeho jdem. Tak, léky, abychom jim tam neumřeli předčasně. A nějakou tu památku na rodiče. Well, that should be it. No a
Můžeme vyrazit. All I need to do now is to conclude my diary entry and hide it somewhere safe with Leon's letter. Jo jo, kam pak bychom to asi tak mohli ukrýt? Že by do té truhly? Now you know everything, dear diary. It is now, I guess, the time to say goodbye for a while. All I can hope now is that Leon will survive winter in those faraway mountains, and that he will find a way to come home and clear his name. We will wait until then, me and the baby. Me and the baby? Do you still think there might be a family connection between you, Kate Walker? No jasně, že. To my jsme to děťátko. Ne, takhle. To ne. Ale... Ale... Naše mátí se jmenovala Sára. No dobře, tak... Co naše babička? Nebo dědeček? Totiž, já nevím, co se jí vlastně narodí. Nebyl to náhodou Leon? A ona náhodou Anna? Možná by bylo dobré to zjistit. Ale nabízí se to, krucinál, sakra hodně. Well, all I know is that my family on my mother's side came from Europe. Well, like a lot of New Yorkers, right? I don't know from where exactly, but... And then there's the music box my mother left me, which it turns out plays the Wagen anthem. I mean, it all seems so... so magical. Almost like destinies at play. Or a coincidence, Kate Walker. The law of coincidences states that the more an individual is liable to believe in coincidences, the more coincidences happen to them. But then there's the fact, Oscar, that everyone keeps telling me Dana and I look so much alike. What do you plan on doing now, Kate Walker? According to the diary, Dana left for a sanatorium outside of town. The records might tell what became of her and her baby. But before we go, there's something that's been bothering me. What is it, Kate Walker? The pogrom that Frau Heigl told us about, the one during which the house and the neighborhood were ransacked, happened in 1938, if I recall correctly. Dana said that she was leaving for the sanatorium for a few months at the end of 1937. Indeed, Kate Walker. So it is very likely she was safe and sound over there when the pogrom occurred. Yes, but what if she was home with her baby? I need to be sure before we leave for the sanitarium, Oscar.
We need to search the neighborhood for more evidence. All right, Kate Walker. Where you lead, I will follow. As long as you don't forget your bag. Trust me, Oscar. You're the only friend I've got right now. I ain't losing you. Jo. Musíme teda zjistit víc o té křišťálové noci, ale to možná nebude tak snadné. Nebo možná bude, tam dole je ten památník. Ale tady jsme ještě nebyli, je tu nějaká chodba. Threats riddled with misspellings and signed Frank Hoss. That member of the Brown Shadow who had it in for Leon at the refuge. Looks like he never forgave them, and was after Dana during the pogrom. Indeed, Kate Walker. But the very existence of this message could mean she wasn't home when those tragic events occurred. We're getting close, but it's not enough to draw conclusions yet. To je pravda. Ještě nemáme jistotu, ale máme nějaký papír, nebo co to je? So, according to that letter, Dana was supposed to stay at the sanatorium until December 1938. Looks like there were medical complications. Ale... Sestra Magdalena, sanatorium Baden, Ostertal, 13. června 1938. Vážený herr Rose, přijměte prosím srdečné poděkování za další finanční příspěvek, který našemu sanatoriu poskytl vaším jménem herr Zimmer. Za těchto okolností vám mohu s potěšením oznámit, že vaše dcera Dana může v sanatoriu setrvat až do prosince tohoto roku, jak jste si přál. S ohledem na její zhoršující se zdravotní stav je to bez pochyby rozumné rozhodnutí. Ujišťuji vás, že jí budeme i nadále věnovat naši maximální péči. S úctou, sestra Magdalena, matka představená sanatorium Baden. Ono to skoro vypadá, že to nepřežila. No. No jo. That's a good clue, I guess, but I need to find more. Říkáme to nějak moc nadšeně, ale jestliže se její zdravotní stav vážně tak zhoršoval, možná na to i umřela. Dana's initials. To vypadá jako nějaký kapesníček, kvalita nic moc. Ale není se čemu divit. We were on the other side of this wall earlier, Kate Walker. It's like we've gone through a looking glass. I do not understand, Kate Walker. Forget it. I don't know what I'm saying. If you say so, Kate Walker. Jo, tam na druhé straně je to schodiště. Ale myslím si, že se nebudeme snažit se probourat. Lepší bude se vrátit. No jo, tak to bychom měli. A ta ženská tam stále čumí do vitríny, to se mi snad jenom zdá. You won't hold it against me. Jasně, že se zlobím. Ale ne tolik. Mohlo by to být i horší, kdybyste tam neměla to schodiště. Vedle. Baráku. No ale zdá se, že od ní už žádné informace nezjistíme. Pojďme se tedy rovnou podívat na ten památník. Bylo to někde tady dole. Jo, tady je to.
No jo, je tam spousta jmen. Ackerman, Fisher, Yorga. I can't find Dana here. Jenže spousta dalších je z téhleté strany. A je to tu nějaký špinavý. Keller, Meyer, Ortel. I'm getting close. Jo jo, blížíme se. Some of the names are covered up with dirt. How could I clean it? Možná by to šlo tím kapesníčkem. No tak, kde to máme? Dana isn't mentioned here. Ne. Možná bude z druhé strany. Tady. Vogt? Weiss? Dana isn't mentioned here. Ne, to už je pozdě. Tak jedině zde. Otto? Pfeiffer? What if... Some of the names are covered up with dirt. How could I clean it? Tady je ta špína taky, kde se tu bere pořád? To je snad kvůli té řece tam vzadu. Máme plný inventář věcí. Anton and Lena Rose. Tana's parents. Oh God, they were killed during the pogrom. Is Dana Rose also mentioned? It doesn't look like it, no. But I need to be sure. Tak to je smutný. Její rodiče to nezvládli. Totiž tady v inventáři máme i nějaké předměty, kde jsme ještě nezkoumali všechny ty aktivní místa. Tady na tom spisu nám to stále hlásí jeden bod. 20 Bridge of Mists. Dana's address in the 30s. A potom na tom nalezeném deníku. Jejím. Tady. It stops just before Dana left for the sanitarium. In the winter of 1937. No, tak to už se nic novýho nepočtem. Dobrá. To bychom měli. Pamatujete na ten obchod s těma historickýma knížkama, tam kousek zpátky? Možná, že právě tam bychom mohli najít nějaký informace o tom, co se tehda stalo tady. Jak probíhala ta křišťálová noc. According to that book, the pogrom occurred at the beginning of November 1938. 15. září 1935 jsou schváleny zákony znevýhodňující národ Vageranů. 12. března 1938 Ostertal je anektován Hnědým stínem. 9. listopadu 1938 Hnědý stín uskutečnil takzvanou křišťálovou noc, při níž byla vyhlazena komunita Vageranů, zvláště pak ta žijící na Mlžném mostě. 30. října 1943. Spojenci prohlašují anexi Ostertalu a Rakouska za neplatnou. 13. dubna 1945. Spojenecké síly vedené Rudou armádou bombardují Vágen a následně ji úspěšně osvobozují. Co je nepraštila do hlavy bomba, no. 28. dubna 1945 je vyhlášena nezávislost Ostertalu. No jasně. Takže pokud stále byla ještě v tom sanatoriu Baden,
tak by se tomu měla vyhnout. I think that's it, Oscar. We know that the pogrom occurred at the beginning of November 1938. Dana's parents, Anton and Lena, were killed, that's certain. But Dana was supposed to be at the sanatorium back then. Which seems to be confirmed by that message Herr Hoss left in the house, Kate Walker. Exactly. So I guess we're done here, Oscar. Let's take the tram back to the guest house. We'll try to find that sanitarium first thing tomorrow. To je pravda. Pro dnešek to bylo až. Nejprve hudební náměstí, potom Mlžný most. Myslím si, že před dalším pátráním si potřebujeme zase trochu odpočinout. A zítra rozjedeme pátrání v Badenu. Dá se tam vůbec dostat tramvají? Těžko říct. Ale na to přijde. No jo, takže vracíme se zpátky do penzionu. So, there she is. The famous Kate Walker. Sorry, what? Dana Rose. I knew her very well, you know. Our Dana darling. Waiting for the tram, aren't you? Well, we'd be better off speaking at the guest house. I hear there's a storm coming. Pleased to make your acquaintance, Miss Walker. Colonel Blake. Colonel Blake or Fräulein Junta? Connecting the dots, are we? You're a very clever young woman. But you must be eager to know why I'm here in front of you, bearing the surname of one of Her Majesty's military officers. But here's our tram. Would you be so kind? Teda, Juntě musí být snad 90, možná 100 let. Ale co tu dělá? Možná by nám to měla říct, ale vypadá to, jako by usnula. So, Miss Walker, you've been rather quiet. I would have thought you'd have some questions for me. No? No. To je tím, že nevím, kde začít. You mentioned the guest house. Are you that other guest I heard about? Indeed, Miss Walker. It's actually Frau Wagner who told me about you. When she told me that you were looking for Dana, I knew I had to talk to you. Frau Wagner told me to call the academy, which I did, and the rector then redirected me towards the Bridge of Mists. And that's how I ended up wandering up and down it, asking about a mysterious American woman with a painting. Jo, no možná stačilo počkat v penzionu, než se vrátíme domů. Na noc, totiž pořád tam máme svoje věci, jsme tam ubytovaní, máme tam motorku.
I read that you used your prestige as an artist to spy on the Brown Shadow for the UK before and during the war. So, what is your real name then? Junta Steinhoff or Colonel Blake? Janice Blake is my name, Miss Walker. It's not the sort of name the Brown Shadow would have trusted, I'm sure you'll agree. So I took my mother's maiden name as an alias. Both my parents were diplomats from Austria, you see. So you were some kind of double agent? You make it sound more romantic than it really was, miss. But yes, I guess one could say so. I guess you have new information about Dana for me? I might very well indeed, Miss Walker, but what if you told me first what that little investigation of yours has dug up about Dana? No. Tak, víme toho dost. Nejprve ten Leon. I know Dana was very concerned about Leon being on the run after the death of that scientist, Herr Berger. I can't blame her. How could he survive through the winter all alone in the mountains in a strange country? How could he? That's exactly the right question, Miss Walker. That origin expedition in Baltayar, what a mess that was. Takže to nepřežil. Nebo jo? Nebo to neví? I discovered today that Dana became pregnant that summer of 37. Leon was the father. So her parents decided to hide her in a sanatorium outside town. Which I assume saved her from the night of the Brown Shadow pogroms. In Wagen. You assume right, but her parents, on the other hand. Yes, I heard they didn't make it. Poor bastards, if you'll pardon my French. So, that's basically all I know. Can you tell me what happened to Dana after she left for the sanatorium to have her baby? I must confess, Miss Walker, that I was afraid you might overlook some of the painful information here, which is clearly the case. What do you mean? I think it would be best if we stay in this carriage until the very end. I know it is an odd request to make, but you really must see this for yourself. Well, I... Until then, I recommend you look outside the window. I guarantee it'll be worth your while. Hej, tak počkat, tady to končí. To je loď. Doufám, že to není i letadlo.